dráze dneska první na drati. Honda, pardon, Audi 80, polská posádka. Mám to 4-2, přátelé, tak uvidíme, co nám ukáže, ale každopádně zase jedná se o polskou posádku, vedle něj tedy taktéž polská posádka. To jsou právě ti, kteří tady dělají jednu z největších show. Panama. To je ten v tom GTR-u, vedle něj startuje zase polské jméno, budeme říkat 511, Audi 80.